Ahoj všichni, nebo co, já nevím, ještě máš hezký intro, jako. Dneska si koukneme na texty, které mi poslal já z budoucnosti. Tenhle ten, tak jako dobrý člověk, fakt jako vůbec to není troll, vůbec, jako, super to není. Tak to zašlo. Ve čtvrtek jsem mu řekl ahoj. Jako prostě, že nevěděl jsem, kdo to je. On řekl ahoj. Jak je? Kdo jsi? Jo, já si jsem jenom ty z budoucnosti, no, jenom jednoduchý věci, já nevím, jednoduchý dál. Jak se teda jmenuju, když to? No, jasně, že bych dal moje jméno. Našel jsem způsob, jak tě kontaktovat. Bohužel to není na úrovni hovoru, jasně. Fakt jako netrol. Každý hovor nemůžu ti jenom psát. A jako proč je tady? Chci tě varovat. Psát čím? Mluv. Nejdřív se zeptám, ale já co? Potřebuji vědět jméno dívky, která se ti líbí. Jasně, on jako určitě. Já jsem si vymyslel, ne úplně vymyslel dívku ze třetí třídy, ze čtvrtý třídy, protože chodil jsem asi do šestý škol, tak jako jsem řekl to ze čtvrtý třídy někoho a ne teď, protože to je potom někdo z mých kamarádů, no. Někdo z mých spolužáků asi, ale píšou nějak Píšu nějak jako s pravěcníma chybama. Jak se jmenuje tvůj brach, zdravo tvůj. A teď jako on odpověděl fakt jméno mýho brachy. Nevím jako, jenom někdo z mých třídy ví jméno mýho brachy. Jenom jeden člověk. Tak toho se asi zeptám. Nejsem moc oblíbený, já vím, no jo, no. To víš jak. No asi. A fakt bylo budoucí já. A co mám udělat? Když to neukážu, vezem zrame. Najdi si veškerý nějaký roast, ale i tak jako zemřeme kvůli tomu, že nebudu mít kamarády, jasně. Pak jsem šel na 20 minut do metra. OK. Pak jako jo, už jsem slyšel zpátky. Jsi už tam? Už jsi umřel? A už se nikdy neozval. Tak to je pohádka, nebo ne úplně pohádka. Fakt to není fake, jako fakt to není fake, jako. Já vůbec nevím, kdo to je. Nevím, jestli znám někoho, kdo to je. Nevím nic o tomhle. Jenom vlastně chci říct jako fau. To je fakt šílený, jakože někdo mě tohle kontaktuje. Jako pokud vy chcete kontaktovat, nebo počkejte, tak na nejde své číslo. A pokud vy mě chcete kontaktovat, jako než jako musíte, ale pokud chcete, asi nedělejte jako, o, já jsem nějak, já jsem ty z budoucnosti. Jako tomhle se málem vyhezrel, před tím, než začal mluvit taky ty dívce. Takže jako, to je fakt jako, to. Ona už mě své číslo tady. Tohle je moje číslo. Tak jo, lidi, to bude asi všechno. A tak... Ahoj!